objevily se nové informace o vesnici zatopené už tisíciletí na dně moře. Atlit Jam ležela původně na pobřeží u dnešního Izraele. Levanské moře ji pohltilo už někdy 7000 let před naším letopočtem. Je tedy starší než egyptské pyramidy. Věci se domnívají, že byla zatopena při tání ledovců, kdy stoupla hladina moře. Teď leží v hloubce 10 metrů a její rozloha je asi 4 hektary. Místo odhaluje velké množství artefaktů neolitické doby. Jsou tady kamenné domy a studny, které patří mezi nejstarší známé stavby na světě. Ve středu vesnice je sedm megalitů uspořádaných do půlkruhu kolem původního pramene potoka. Našlo se i mnoho kosterních ostatků zvířat a pohřbených lidí. Právě kostry vědci zkoumají a zjistili, že například už v této době řádila tuberkulóza. Přes 10 000 žádostí o starobní důchod v loňském roce zamítla zpráva sociálního zabezpečení. Zhruba každý 20. žadatel totiž nesplňoval zásadní podmínky pro schválení důchodu. Tím nejčastějším prohřeškem byla nedostatečně dlouhá doba důchodového pojištění. Ceny benzínu u nás od února rychle klesají. Pohybují se teď mezi 35 a 38 korunami. Nafta stojí většinou ještě o korunu méně. Takové snížení cen spustilo hlavně v příhraničí nevýdaný jev. Například Poláci jezdí tankovat k nám. Pohoné hmoty jsou tady totiž nejlevnější ve střední Evropě. Novinky z novely zákona o vojenské policii děsí trempy i rybáře. Jedna z navrhovaných změn je totiž až 50-tisícová poputa za nošení maskáčů nebo uniform. Novela by měla taky přinést zákaz fotografování vojenských objektů, povolení se střelit dron na vojenském území anebo právo vstoupit do domu. To byl zpravodajský přehled úterních našich zpráv a budeme pokračovat dál. Hezký večer, jsem rád, že se díváte. Vypadá to, jako by Evropa v tématu Ukrajiny přestala být úplně jednotná jako do posud. Důvodem je poškození plynovodu Nord Stream. Za sabotáží podle Němců stála parta Ukrajinců. Zatímco se ale třeba český prezident Petr Pavel nebo jeho polský protišek nechali slyšet, že by to mohl být legitimní ukrajinský cíl v rámci obrané strategie, Německo se proti těmto názorům svých spojenců ostali ohradilo. Podle německého kancléře nemají prezidenti jejich sousedů pravdu a sabotáž byla zločin, který by se měl vyšetřit a potrestat tak, jako každý jiný. No a v Německu ještě chvíli zůstaneme. Tamní policisté tam totiž narazili na kamionáka, který si z předpisy vůbec nedělal hlavu. Více už ví náš německý zpravodaj David Wolf. Na papíry to nejezdí, to si zřejmě řekl řidič kamionu v Německu a najel 130 tisíc kilometrů s neplatným řidičským průkazem. Teď čelí trestnímu stíhání. Hlídka si vozidla všimla na dálnici A44 u Padebornu. Jel rychlostí 110 km za hodinu v zóně, kde byla povolena jen 80. Při kontrole vozidla hlídka zjistila, že 40-letý řidič už 9 měsíců nemá platný řidičský průkaz. Digitální systém tahače odhalil, že muž nelegálně řídil své vozidlo 189 dnů a k tomu pravidelně porušoval povinné doby odpočinku. Nákladáku navíc vypršela technická kontrola a tak tomu všemu vlastně neměl na silnici vůbec co dělat. Policie nyní vyšetřuje nejen řidiče, ale i majitele firmy, pro kterou hříšník pracoval. Najít všechny své zdravotní údaje v aplikaci elektronická zdravotní karta občana, to slibuje ministr zdravotnictví Válek, ale až v budoucnu. V tuto chvíli je podle něj pro lidi vhodnější, aby systém zůstal tak, jak je. To znamená, že si dostupnost léků v lékárnách lidé kontrolí v aplikaci e-recept a informace o očkování a očkujících lékařích na krkolomné webové adrese ministerstva. Důvod je prostý. Ministr Válek se obává, že začleněním aplikací do EZ karty se systém zhroutí. A teď bude řeč o legendární věstonické Venuši, nejstarší známé keramické sošce na světě z období 29 000 až 25 000 let před naším letopočtem, která má nevyčíslitelnou historickou a finanční hodnotu. Velký objev se nyní podařil vědcům z Brna. Ti zjistili, že právě tato figurka není z kosti mamuta, jak původně předpokládali, ale z úlomku hornin a drobných fosílí. Překvapivé je, že je celá z jednoho kusu keramického těsta. To vyžadovalo značnou zručnost a výtvarné cítění. Díky výzkumu mohou teď věci upravit způsoby manipulace a vyhnout se jejímu případnému poškození. Věstonickou Venuši našel v roce 1925 tým archeologa Karla Absolona ve zbicích pravěkého ohniště na sídlišti lovcí mamutů mezi Pavlovem a Dolními Dunajovicemi na Jižní Moravě. Policie vyšetřuje výsledky auditu. Ten si nechalo udělat hlavní město kvůli výhradám některých úředníků vůči akciové společnosti, která provozuje systém výdaje karet na městskou hromadnou dopravu. Firma je spojená s bývalým primátorem Zdeňkem Hřibem. Ten jakékoliv pochybení odmítá. Přísné vymáhání práva šaria zasáhlo i vlastní řady radikálního islamistického hnutí Taliban, které od roku 2021 vládne v Afghánistánu. Z údajů za uplynulý rok, které samotný Taliban zveřejnil, vyplývá, že jeho řady muselo opustit téměř 300 členů, kteří neměli dostatečně dlouhé vousy. V některých provinciích dokonce tamnější ministerstvo mravnosti zakázalo holičům vousy zkracovat. Na právo doplatili i ti, kterým vousy nerostly. Kromě vousů si úřad vzal na paškál také hudební nástroje, kterých co by ďáblových pomocníků zničil více než 21 tisíc. Tak takhle vypadalo zadržení muže, který v americké Arizoně spáchal několikanásobnou brutální vraždu. Zabil svoje rodiče a rodinného psa. Následně se zakrvavený a agresivní pohyboval na ulici. Daleko ale nedojel. Zadržel ho místní šerif. My Češi milujeme cestování a to nejen v létě. Už teď plánujeme podzimní a zimní útěky do exotiky. Letenky kupujeme zejména do jihovýchodní Asie, Tajsko, Bali a nebo Filipíny. To jsou destinace, kam míříme nejčastěji a není se čemu divit. Ceny letenek do těchto zemí klesají. Například letenky na Bali jsme si v první polovině letošního roku mohli zakoupit za 22,5 tisíce korun. Teď jsou ale až o 44% levnější. Ubytování ve čtyřvětičkovém hotelu se snídaní nás na jednu noc může výjít i na 500 korun. Pro mnohé tohle může znamenat příležitost zažít luxusní dovolenou za přijatelné ceny. Zájem o cestování na podzim výrazně roste. Prodejci letenek zaznamenali o jednu čtvrtinu více rezervací na poslední poslední říjnový týden oproti Loňsku a na přelomu listopadu a prosince je zájem o 10% vyšší. Rádi cestujeme ale už i do Japonska, kde díky slabému jenu cestujeme výhodněji. A Evropa? Španělsko, Itálie a Řecko u nás stále vede. Objevujeme nově ale i Albánii a Dánsko. Porucha trakčního vedení podle zprávy železnic téměř zapříčinila minulý čtvrtek srážku vlaků u středočeských českých Černošic. To, že se vlaky skoro srazily kvůli chybě Hradlašky, už ale zpráva zamlčela. Žena zapříčinila, že se druhý vlak ocitl v obsazeném úseku a právě jen díky poškození trakčního vedení se vlaky nakonec o pár metrů nesrazily. Incident nyní řeší ministerstvo. Zpráva železnice hájí tím, že zamlčení nebylo úmyslné, chtěli prý jen dopravní komplikace vyřešit co nejrychleji. Už teď v neděli 1. září se přírodním divadlem v Pražské šárce opět rozezní tóny opery. Tak jako každý rok mohou návštěvníci na představení pod širým nebem dorazit zcela zdarma. Po prodané nevěstě je znovu na programu jedno z děl Bedřicha Smetany. Tentokrát se diváci mohou těšit na jeho operu tajemství, kterou nastudovali umělci z Národního divadla v Praze. Opera v Šárce je už tradiční součástí každoročních oslav Dne Prahy 6. Letos má ale také připomenout dvousté výročí narození Bedřicha Smetany. A já ještě přidám jednu zajímavou číslovku. V letošním roce je to právě 111 let, kdy v divadle nad Čertovým mlínem hráli první představení. Novodobá tradice opery, které patří vždy první zářijová neděle v Šárce, trvá už od roku 2005. Pokud se na tajemství také chystáte, nezapomeňte si sebou vzít nějakou podložku na sezení a nezapomeňte raději také pláštěnku. Ceny bytů v Česku posledních deset let neustále rostou. Například v Praze se ceny zvedly až o 120%. Je to ale jen průměr. Kolikrát se stačí podívat po bytě ve vedlejší ulici nebo obci a cena může být úplně jiná a klidně i sympatičtější. K lepší orientaci tak lidé raději využívají realitní kanceláře, než aby se pouštěli do nákupů na vlastní pěst. Podle aktuálních čísel dává realice přednost 60% kupujících. Jenže ani s realitní kanceláří nemusíte být nutně v klidu. Případů zklamaných nebo podvedených klientů stále přibývá. Jak si vybrat správnou realitku a jaké služby byste měli dostat, tak to bude tématem pořadu vaše peníze. Těšit se na vás budu pět minut po osmé a teď už startuje VIP svět.